Ahoj Samaki a vítám tě se dalšího pokračování tady z kvíze, tady s Vendou. Kvíze, čau. No je to kvíz v podstatě, ale něco na ten způsob. Doufám, že se vám líbily ty předchozí dva díly, točíme to hned za sebou, protože jsme v takovém tom záporu, že chceme zvítězit, nebo jak to mám říct, prostě jako, že chceme všechno dát správně. Takže pokud se vám zatím to líbilo, tak hoďte like, napište mi něco do komentáře a my se jdeme na to vrhnout. Zeměpis bude moje velmi slabá stránka, jako i ty předchozí. A takhle bych to viděl tím pádem, že ten zemák necháme nakonec, aby se lidi měli na co těšit, protože to bude to největší peklo. Tak jdem na tu fyziku. No tak tam jsem ale taky v řidi. Základní jednotka zrychlení. Metr na druhou. Metr za sekundu. Řekla bych, že metr za... Cože? Co to je za kravinu? Metr za sekundu na druhou. Jaká je základní jednotka? Jo, to je zrychlení. Zrychlení. Tak to je... Tak to je to... Tak to je to prostřední. Metr za sekundu na druhou. Já jsem si říkal, co to je jako za kravinu, že to je na druhou, víš? Tak já vůbec neznám tohleto teda. Vůbec nevím, jestli to je správně, ale to je jedno. Proč budeme důvěřovat a jen že ano. Proč není v kosmickém prostoru slyšet zvuk kvůli Dopplerově jevům? Protože zvuk se může šířit jen v látkové prostředí, například ve vzduchu nebo vodě, protože vzdálenosti ve vesmíru jsou příliš veliké. To poslední, co to Tak to bude asi to první. Já to nechám na tobě. Já to vím. Ty jsi začal smát u toho poslední, já bych zrovna dala to poslední, jo, ale dobře. Taky, no tak. To by dávalo jedinou logiku. Chápu, podle Maky by to teda tím pádem bylo tak, že proč tě neslyším na jiný planetě, protože jsi moc daleko. Dobře, tak je to prostřední. Ano, je to tak, přesně tak. Protože tam máš to vákuum, že jo, Maky. A v tom je, ve váku se nešíří zvuk, že jo. Vůbec, Vendo. Ne, ticho. Ty nechce vákuum, že jo. Dobře. Jaký je vzorec pro rychlost? No, tohle to fakt teda teď nevím. A řekl bych, že taky asi, jo, zkus to. Tak ne. Tak to bylo levo. Levo. Jo, bylo to třeba ty a vzorečky, na to jsem já nikdy nebyl, jako vůbec. Jo, mám. Kdo je zakladatelem jaderné fyziky? Joseph Henry, Ernest Rutherford. Newton někde byl. Henry možná taky někde, jo. Já teda znám jenom toho Newtona, no. Já bych řekl, že to byl, třeba dáme Ernesta, pojď, dobrý. Ernest, dobře. No, byl to Ernie. Komu spadlo jabko na hlavu? No samozřejmě tomu Newtonovi, no. To je ono. Fakt? No. Nemám páru. No dobře, dobře. Který z následujících fyzikálních principů využívá jaderná zbraň? Ionizace, řetězová... Co? Řetězové stepné reakce radioaktivního materiálu. Já to budu číst, dobře. Řetězová štěpná reakce radioaktivního materiálu, prudká oxidace radioaktivního materiálu. Řekla bych, že to mám. Asi jo. Tohoto, jako, na toho to fakt jako nejsem taky, takže to nevím. Jaká je značka frekvence HZ? Jo, to víme. Podle toho ten týpek, který to vymyslel. Jo. A kdo to... Kdo, nemám páru, vymyslel, ale vím, že to je Hertz, podle... Ne? Jsem jmenoval ten týpek, jakým ne? Jakým přístrojem se přímo měří fyzikální veličina elektrické napětí? Voltmetrem, elektroměrem, ampérometrem. Je. Ježišmarja, no. Děláš ampéry, ne? Tak asi ampéry. Já myslím, že to je voltmetr. Jo, je to voltmetr. Dobře, tak je to voltmetr. Já si myslím, že ani ampérmetr žádný neexistuje, nebo já nevím, nejsem si moc jistý, no. Znělo to kůlo. Jo, no. Který z následujících výroků je pravdivý? Elektron je částice s kladným elektrickým nábojem. Molekula může mít kladný i záporný náboj. Atomy jsou elementární, dále nedělitelné částice. Ne, atom, tohle to vpravo určitě ne. Molekula může mít kladný i záporný náboj. Ano. Já teďko taky nevím. Tak jdeme na tohle. No, tak jo. Pokud doprčit zvláště Iris. I do prostředek jenom. Dobře. Co je mléčná dráha? Hvězdokupa, co? Hvězdokupa. Mlhovina, galaxie. Mléčná dráha je... No. Mlhovina. Maky. Galaxie. No já nic neříkám. Ježi, tak asi jo. Dobrý. Dobrý, máme fyziku za sebou. Dobrý, tak jdem na chemii. Ta bude velmi taky zajímavá. To bude velký peklo. To bude fakt peklo, jaký protože já chemii neumím. Je síra? No S, ne.
Jo, tohle mi šlo, teda v rámci možností. V rámci možností. Jaký MG? Je první MG hořčík? No. Ano, magnézium. Magnézie! No jo, já jsem si to tak třeba učila, jakože pamatovala. Jako fakt? Jako fakt? Prostě jako magnézia. No, aby se to prostě nějak jakože to zapnutal. Jaký prvek je brom? Ne, to je bor. Přesně tak, já jsem už si říkal, vážně? Já jsem teď nešla toho poslední. Jaký prvek je chlor, celo? Ano, dobrý, zatím jako docela jeden v té chemii, docela se jaký divím. Jaký prvek je N, kyslík, uhlík, draslík, teda dusík, dusík? Já si myslím, že taky dusík, dobrý. Jo, díky, Iris, pěkně. Počkej, tím pádem, který... Počkej, co? Ani jedno? Prostředek. Jak jako prostředek? Prostředek, běž prostředkem. Aha, jaký to je svinka. Prvek je PT? Mangan, argon, platina. PT, asi PT je platina. Já bych řekl taky, jo, platinu, jo. Je dobrý, má jedem ještě, tyjo. Neon. Neon je NE. Ano. To je většinou, jak to prostě začíná, tak to má prostě takovou zkratku. Jo, jo, tak jestli tak, no. Prvek je O. H2O. Já myslím, že byl vodík. A jo, slík. Jsem debent. Sorry. Už mi to dneska nemyslí. Dobrý, jaký je prvek titan? T-I. Titanium. To je hodně. Jaký prvek je aluminium? Hliník. Aluminium. Dobrý. Jak vždycky to většinou znáte pod názvem aluminium, tak hliník, no. Tak jdem na ten dělák, ježišmarja, ne, tady budou ty roky. Kdy byla 1621. Ježiš, tak to fakt nevím, to je jediný, věci. Co si pamatuju. Bitva na Bílé hoře, 1621. Ne, že ne, ale většina lidí si pamatuje tu Bílou horu. Já ne, já si letopočty prostě nikdy nepamatuju. Tak je kudy teda mám jít? 30, no prostředkem. Díky, já jsem žlutým, naprostřed... po žlutým. Ježi, to je svinárna, no. 30, jak dlouho trvala 30letá válka? 30 no. Let? Tak dej to. No, samozřejmě. A teďko, ne. Vznik České republiky 1. ledna roku 1900... Nemá no. Tam? 1993 nebo 2. Kurde. Maky, to mi neříkej. 1992. Maky. 94, ne. Maky, držím hubu. Nebo já jsem si, kámo, nevím. Je to 1. ledna. Víc jak to říká, ty vole. Potvora. U nás se to neslaví, ale je pravda, že u nás se to... Jednoduše, u nás se to neslaví, ale na Slovensku se to slaví. Což je, u nás se slaví jenom Československo. Kdy se slaví den České státnosti 28. Kurde. Září nebo října? Září. Října. Září. Ty máš svátek. Já jsem si jim čekal, jestli to tam opravdu budeš mít dobře nebo ne. První prezident ČSR. Tomáš Garrigue Masaryk. No, dobrý. Kdy osmanská říše, co? To taky nevím. Poprvé světové válce asi ne, jo. Roku 1453 po pádu Konstantinopolu, roku 1526 pro bitvě, asi bych řekla tohle. Dobře, tak to druhý. Tak. Kde jsem se to spomnula? Nevím. Dej 10 asi. Tak bys dal? Dobře. To jdem dál. Já budu odpovídat za tebe. Dobře. Který český panovník byl posledním korunovaným českým králem? Karel první to nebude. František Josef první. Ferdinand pátý. Já nevím, tohle fakt nevím. Ferdinand pátý, já jsem to říkala. Já třeba žádného Ferdinanda neznám. Já taky ne. Ten už asi moc slavnej nebyl totiž. Je to možný, já vůbec nevím teda. Kolik let bylo Janu Lucemburskému, když se ujal vlády v Čechách? Byl mladý. Tam nedoskáču. Velmi mladý. Dobrý, už jsem tady. Byl no. Velmi mladý, takže si myslím, že to je 14 klidně. Asi jo, dobrý. Máme to. Kdo dal zavraždit posledního přemyslovského krále Václav III. Papež, nevím, císař. Tak nevím. Hádej, Maky. Takže seš tady, tak budu ta... Císař to není. Tak papež. Dobře, tak to nevíme. Já už jsem taky nahoře. Tak nic, no. Tak jdem dál. Tak dobře. Nic. No. A ty poslední zrovna. Který český panovník se bál... Co? Koček? Já bych řekl, že možná asi Ferdinand II. Tak tohle nevíme lidi, takže to nám klidně napíše do komentářů, jo?
Takže teleportusku, tak jdeme na to. Jdeme na poslední část, na kterou tady všichni čekáte. Kterou tady ani všichni na všichni čekáme, protože to bude horor. Jaký z těchto států nepatří do představíme tady, si mapu. Sever je nahoře, jich je dole. Tady u tohohle říkat Maky nic nebudu, jo? Prostě... Asi bych řekla, že je Monako, to mi totiž dobře tak tam patří. Tak Francie. No, dobrý. Protože ta je vejš než Itálie. Které z těchto měst je v Itálii? Verona tam je, Valencie, tam bude určitě taky, Marseille. No, ale které z těchto měst je v Itálii? Aha, tak je to Verona. No, ty jsi to nepřečetla ani, prosím tě. Naučte se číst, přesně, takhle pak jsou chyby, takže učte se číst. Která z těchto řek protéká územím Španělska? Ty vole, jak to mám vědět? Maky. Ty vole, fakt nevím. Prosím, tak... To, já jsem se tohle vendo nikdy neučila. To je špatný. Já nevím, jak to... Většina lidí se učili úplně kde sami pohoří, nížina, cokoliv, a my jsme se to neučili. Já jsem se učil všechno, no. Já ne, ani v naší České republice jsem se to neučila. Co? Typni si, no. Když stojíš u té Sejny, tak Sejna. Ne. Tak Tibera. No. Jo, fakt. Vole, tak počkej. Teďko bez agraci. Já si jdu dát mapy, protože mě teďko zajímá, kde je ta Tibera. Aha, Tibera je v Itálii. Aha, a já nevím, proč jsem si celou dobu myslel, že to je ve Španělsku. Znát zeměpisu, který z toho maturoval. Dobrý, tak nic. No, maturoval, dál. No. Ale před 10 lety. Do jaké národnosti skupiny patří většina obyvatel Francie? Germánie, romské národy, Keltové. Germánie. Prejna. Germáni byli v Německu, že jo? No, tak už byli i u mě ve Francii. Jaký jazyk převládá v Irsku? Angličtina, irština, rétorománština? Rétorománština? Irština, angličtina. Hej, když jsou to Irové, tak by tam měl být irština. A víš, kde je Irsko? Maky? No. Víš, kde je Irsko? No, tam u nich, nahoře v Anglii. Tam u nich? Ano, to řekla. No právě, vedle Anglie, takže logicky no. Anglicky tam bude, no. Ale není to Velká Británie, je to Irsko, tak by to mělo být irština. Dobrý, jdem dál. Jaký státní útvar je Švédsko? Federativní republika, monarchie, republika. Švédsko, asi federativní republika. No zkus. Ježíš, mera, to na tobě nesnáším. Ne, já jsem právě říkal, tak že je to monarchie. Tohle to nechám celý na tobě. Protože to je přesně jenom pro tebe, že? Já jsem taky matiku dělal sám. Kterých z těchto organizací je Finsko členem? EU i NATO? Minuta pravdy? Já nevím. Ne, tady není. Ne. Z jednoho toho z dvou si vyber. Tak na to. Dobře, ne, ježišmarja! Co je přírodní zvláštností Norska? Fjordy, velká jezera, gejzíry. Norsko je nahoře, takže bych řekla velký jezera. Tak fjordy. Ale velký jezera tam někdo má taky, že jo? Já si spíš myslím, že Maky ani neví, co jsou to fjordy. Přesně to je voda. Ježišmarja, tak ať ti pak ukážu. Dobře. Jaké je hlavní město Běloruska? Kyjev to není. Minsk. Jsem rád, že jsi rovnou řekla, že Kyjev to není, protože jestli by si řekla Kyjev, tak já bych ti lepil facku, tyjo. Jaký je nejmenší stát Evropy dle rozlohy? Monako, San Marino, Vert. No, tam je nějaký takovýhle země, tam jsou. Je to poslední, Maky. Pojď, tipni si. Nevím ani, že tam tyhle ty státy jsou, jo, ale to je dobrý. Takže je Monako. No, ne. San Marino. No zkus. Ježiš! Ne, počkej, je to Monako? WTF. Je to přesně to třetí, co jsem určitě chtěla dát na začátku. Ne. Vážně, a jeli si napsala Vartikán. Místo Vatikán. Vartikán ani... Takže vlastně Vartikán ani neexistuje, takže to je špatně. Takže by to teda mělo být teda to San Marino. Takže máš to blbě. Okej. Okay. Vartikán, co to? Tím pádem jsme na konci. A doufám, že se vám to líbilo, všechny tyhle ty tři díly, protože... Dobrý, teďka jste si řekli, že my jsme úplní dementi, teda respektive hlavně já, nestydím se za to. A věřte tomu, v životu to nebudete potřebovat, pokud se tím nebudete živit, takže tak. Ale vy se to učte, jo, ve škole.
Určitě, no. To vy se to učte, my už nemusíme, takže až vyrastete, tak už vám to bude k prdu. Takže tak, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus!